Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u 448. videa z webu Kde to sakra.cz. Čeká nás opět 5 náhodných míst po celé České republice. Tak. Asi tudy. Evidentně. Do lesa se mi teda upřímně řečeno nechce. Tady to vypadá už na nějakou silnici. Dobrý. Silnice by byla. Celá kopcovité. Mokrá. Bych rád přečetl, ale tohle se mi nepovede. Odbočka do obce Mokrá. Slejt Jakub Smolík, centrum Brno. No. A tohle by mohlo být taky Brno. Taky asi. No tak asi jo, takže asi jsme někde u Brna. Mokrá u Brna. Hostinice. Bude taky mokrá, co? Mokrá. Dobře, takže vzhledem k tomu Brnu. Hostinice. Vzhledem k tomu Brnu, kopcovitosti, lesům, bych to viděl třeba někde u Blanska, možná Boskovice, někde tam, Cedule, no to jsou jenom cyklistické, a je tady jihomoravský označník, ano, super. Tak, tím se to Brno zdá pravděpodobnější, když na těch plakátech bylo hnedka několikrát. Pozořice, mikroregion Rokytnice. Pozořice, tak asi tady dávali hodně pozor. Pozořice. Upřímně, pořád se mi to nechce hledat na mapě. Jsem nechtěl. Ty Pozořice nevypadají úplně malé. To znamená, že na mapě by snad mohli jít najít docela dobře, ale nevšiml jsem si zatím žádné odbočky. Hele, tamhle vypadá pěkný kostel. Docela velký. A pozor, silnice 383. Ochoz u Brna a Hostinice. Tak, to je dobrá nápověda. 383, Ochoz u Brna 10 nebo 18 kilometrů, ale Ochoz u Brna je někde tady na sever, Ochoz u Brna, ano, 383, Hostinice, Pozořice, tady. Tak, my budeme teď někde tady v těch serpentínách v ulici Úvoz. No a já si teda asi dojedu tady dolů. Nad Sokolovnou, což je tady. Výborně, Hostinice, okres Brno-venkov. Super, mají tady kladívka, pravděpodobně si myslím, že tohle je hornický symbol se srdíčkem. Tak těžko říct, možná se tam dřív těžilo, já nevím, uhlí nebo něco takového. A teď jsou tam noční kluby. Kdo ví? Těžko říct, jak si ta srdíčka vyložit. Možná je to jenom symbol toho, že se tam lidé mají rádi. A tohle vypadá na jižní Čechy. Májka, stavení. By docela odpovídalo. Dynín. Ten je u D3, ne? Není tohleto 1/3 dneska předělaná na D3? Tady v tom úseku Dynín. Jo,
Super, tak to mám radost, to potěšilo. Tak jo, my jsme teda na cípu návsi, ale není tady voda. Což je lehká zrada, my teda budeme možná tady. Což asi... No, víte co, já se radši vydám na tu druhou stranu návsi, kde by měla být ta voda. Ano, tady. Výborně. Tady už mám mnohem větší jistotu, že to zakliknu správně. Tady zhruba. Je to tam. Dynín, okres České Budějovice. No, ale cedule. Jindřichův Hradec 23 kilometrů, Brno Telč jenom 8. No vidat, takže tohle bude Vysočina. Do Telče 8 kilometrů. Mrákotín, Studená. Spíš ta Studená možná. Teď jsem u kostela. Když tamhle už začíná, tamhle už ta obec skončí. No, kde by to ještě mohlo být? Jo, takže je to Mrákotín. Mrákotínská žula. Asi nejznámější, co je spojené právě s touhle obcí. Výborně, Mrákotín, okres Jihlava. Mimochodem, z Mrákotínské žuly je ten obelisk na Pražském hradě. Taková zajímavost. Koukám, že tady teda při zpracování fotek si dali docela záležet na tom, aby tady byly sité barvy, bělá. Bělá pod bezdězem. Je problém, že to stoupá, což se mi nelíbí úplně. Ale cedule turistické. Rothschildův dvůr. Tohle by mohlo být číslo silnice, nebo aspoň název řeky. Píšťský potok, tak to se omlouvám. To mi teda vůbec nic neříká. Na hřišti Chuchelná. Já vím, kde je Chuchel. Ale Chuchelná ne. Moment, co to bylo? Bělský les. No. Nohavica zpívá v jedné ze svých písniček, že v Bělském lese toulají se mamuti. A když je neosolíš, tak jsou bez chuti. Bělský les. Že by to bylo u Ostravy někde? Jo, ono tady nejde jet. To je docela zrada. To je dost špatný, ale. Nic, tak se vydáme teda tímhle směrem, kudy jsem teda původně jet nechtěl. Nebo že bych zkusil u Ostravy najít bělou. Všichni víme, jak špatně se aspoň mě teda u Ostravy hledají obce. A ještě hůř se v nich orientuje. Ta původně docela pěkná silnice se proměnila v hrůzu. Pak už teda zbývá jenom ta jedna cesta. Nepůjde to, opravdu nepůjde. No tak to vemem tady tudy, co se dá dělat. Píšťský potok. Píšť. A tohle je teda Bělá. Kudy vede hlavní? Rothschildův dvůr, penzion Hřebčín. To bude asi hlavní tudy.
V rámci možností hlavní. Moment, co to tady bylo? Cedule. Zajímavosti. Hlučínská. To bude Hlučínská. Výborně. Tak, to už je docela dobré upřesnění. Bělá. Super. Takže tady je ten Pištický potok. A my jsme přijeli tady odsud. Tady byla ta základní škola. Jo. Dobře. Takže já se asi vrátím na Pištický potok. A budeme to mít. Bělá, okres Opava. Mají tady... Tohle nevím, jestli už jsem tady někdy nebyl, protože tohle jsem komentoval, že ta labuť má tady takový zkroucený krk. Vypadá skoro jak husa teda. Bez toho krku. Tak co? Páté kolo. Dlažba. Kočičí hlavy. Sírárna. Ivančice? Ne. Švábenice, možná. Ale jsem si spíš vysnil. Do kopce nepojedeme. Ale tohle by mi sedělo někam na Moravu. A Jižní Moravu dokonce. Takže Švábenice na silnici 428. Že bych to zkusil, vůbec netuším, kde to je, jo, ale 428 už se dá podle těch čísel dohledat. 426, 22, 27, 20, ne, to už jsou 90. 22, 29. Super, mám všechny čísla kolem. Mám 27, 29, ta 28 vzdoruje. A tady je. A 428 začíná teda tady. Já jsem zapomněl, jak se jmenuje ta obec, ve které jsme. Ani jedna z těch obcí, co tady jsou, tak mi nepřipadá, že bych v ní byl, že bych ten název viděl. Takže nedá se nic dělat, tady jsou cedule. 428 do Ivanovic na Hané jsou 4 kilometry. A jsme kousek od dálnice. 428. Ivanovic, ne. Ty jsou tady. A Hoštice, Heroltice. Což je blbý, protože ty já nevidím. Hoštice, Heroltice. Ještě tady může být 428, ale to spíš ne. Hoštice, Heroltice. Ty jsou rovně 6 kilometrů. Takže my nejsme na 428. Ne, blbnu. Bude možná tady ve Švábenicích. Tady byl potok, jasně, to odpovídá. Odbočka na Ivanovice, rovně na Hoštice, Heroltice. Takže já se možná vrátím na tu vodu. Tak. Udělal jsem si to trošku komplikovanější, ale Švábenice se nakonec povedly. A přibližně 1000 obyvatel. Výborně.
Tak to máme za sebou za nějakých 15 minut, to je docela dobrý čas. Chtěl bych vám samozřejmě moc poděkovat za to, že jste se koukali. Koukám mimochodem všechny lokality s přesností po 10 metrů, z čehož mám radost. Pokud se vám tohle video líbilo, tak budu rád, když mu dáte palec nahoru. No a jestli chcete, tak se můžete přihlásit k odběru a systém vás pak automaticky upozorní na každé nově nahrané video. Mějte se hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa. Zase ahoj.